To je Ondro příslib, že třeba přijde Welcome Scena 2022, že? Tak říká, že se s tím tak nějak počítá. My jsme vám tady během dvou dnů představovali, vlastně během tří dnů, protože i ten první den byla jedna, že kapela, ale řekněme během dvou dnů tady představovali kapely různého původu, různých žánrů, hodně jich bylo z Polska, byla tady kapela ze Slovenska, ale končíme tedy konkrétně Jižní Moravou a kapelou, kterou Ondra za chviličku uvede, nebo řekne její jméno, i když vy to samozřejmě víte a určitě se těšíte, že? Jasně, takže my to nebudeme dlouho zdržovat, ale přece jenom chceme poděkovat všem, kteří jste tady byli dnes i včera, sledovali Welcome Scénu, protože ty kapely si to všechny zaslouží, zaslouží si bouřlivé potlesky. Děkujeme samozřejmě zvukařům, děkujeme všem pořadatelům, jak se tady o kapely starali. Ano, potlesk, prosím, pro všechny. No a já chci ještě jednou poděkovat Ondrovi Obornému, který se o Welcome Scénu po celý rok stará. Když říkám po celý rok, tak je to symbolicky ano. Je to vlastně od 1. ledna do Silvestra a to je bez nějaké nadsázky, protože my vždycky 1. ledna začínáme ty kapely vybírat a na Silvestra je uzávěrka dalšího kola. Mezitím se toho děje spousta, včetně tady samozřejmě toho hlavního těch dvou festivalových dnů. Tak Ondro, teď je to tvoje. Já jenom navážu na Milana. Děkuju moc. Děkuju Milanovi samozřejmě, my si to o tom ještě řekneme, ale Milan se taky na téhle scéně velmi podílí a i za Radio Proglas jako hlavního mediálního partnera téhle scény ještě i po festivalu určitě navážím nějakými rozhovory, živými koncerty právě z Radia Proglas. Připojím se také k velkému poděkování tady k týmu zvukařů a k týmu Kumy, Tomáš Rašík konkrétně, tam je Marek Tkačík a neznám všechny jmenovitě, ale skvělá práce kluci, díky moc. A poslední poděkování, možná i když bych bylo více, tak vám, že jste byli skvělým publikem, tady velká scéna, čeká nás poslední kapela, nebudu to dále zdržovat, řeknu, že to je indie, dream popová pecka z Veselí nad Moravou, jmenuji se Bilou a i poslední koncert velká scéna 2021, příští rok se tady potkáme 23. až 25. 6. Mezi tím bude určitě ještě Winter Edition, Hradecký slunovrat a spousta dalších jednotlivých koncertů, taky nás čeká Welcome Tour v září, v říjnu, což je vlastně turné 10 koncertů kapel z velká scény, ať už z letošního, případně spíš z loňského výběru. Takže těch příležitostí, jak slyšet tyhle kapely, bude spousta a ještě jednou díky vám všem, kteří ty koncerty navštívíte a že jste byli letos skvělým publikem. Tak díky moc a Bilou! Thank you.
Děkujeme. Díky moc. Já poprosím ještě ke mně trochu akustiky. Thank you.
should it end last? When's the real winter gonna come? Everybody's got something, some go for a run, some stay up late and get to fight. Everybody's got something, some go for a run, some stay up late and get to fight. You.
Děkujeme. See you.
Yeah.
Díky moc za mi poslední song. Je to cover Fog Lake-a. Zároveň bych tu písničku chtěla věnovat tak trochu na Moravu. My jsme z Jižní Moravy. To, co se stalo na Jižní Moravě, tak bylo asi 30 kilometrů od nás, takže jsme rádi, že tady můžeme být. Ale všichni jako neměli to štěstí, takže tuhle písničku bych chtěla poslat tam, kde teď potřebují nějakou pomoc. Je hodně sbírek a tak, takže kdyby někdo chtěl přispět, tak budou určitě lidi rádi. Yeah, man.